zajímat, co tím všichni. Já dneska nemám kalíšky. Já mám kalíšky. Já mám to je ty vole řepa. Ještě se. Ježíš, to je řepa. To má vodu. Já nevím. Tam cítíš tu řípu jako... Nevím. Ale červenou. Červenou teda jako... Já jsem tady hodnoží. Na Jarbu. Na Jarbu, kterýho? Tak to může ještě. Ну хуй некоторые раны. Ну полно попугаешь, подробно. А я там до пуля сати. Если шварка резня, она вон вечно. Мечтолек. Ale my asi půjdeme, on to je tadyhle nebo tadyhle. Kde bych to dělal? Pro mě já. Jo. Jo. Já si myslím, že jsem potřebovala. Tady jdeme, ne? Tady. Tady jdeme. To bude dolů, když jdeme do potoku. A podél potoka. Bobovickýmo. Je řádně, jsem nějaký z prasátka. Prasátka, které si nevidím, že by bylo nějak rozvěto. Nic tu není. Senky asi tak. A je tam cesta? Jo. Tady je. Tak teda. No a jak ty tady máš? Jste tady šli, jo? Co? Jste tady šli, jo? My nešli tu, nešli ze spoda. Stop! Stop! Halt! Oni jdou na víc, oni jdou... No to ne, no, tady je kýpí. Je v kyně. To bude tady. Je v kyně. Já pár rozdíl, že už to nechcem. Byly to moje děti, ale je pohlo, pohlo. Lado, balado. Odliha mu je vrchní, jo. Na poči se nebílej tesák, ty vole, jsi dost jiná doma. Kuličko je venku, ale co ti to nějak zálo? To jsi něco těžil? Jo. Tak jsou všude lomy. No, počkej, já ještě dojdu. Já ti zlomím hůlky. Co to tam je chráněný v tom? A tady to zavolá. Já rozumím. Zlomím ti hůlky, jak budeš takhle utíkat. Hlavou se rozebeš. No, je hladí. Já jsem myslel. Jak oni mají na ty šitry. Předevší den, já nechci tam dělám hůlky. Tohle mají na ty šitry. Mě trošku zmáto. To jsou i kameny a to jsem chtěla. Že se kde zmáto, ten mají. Ten mají zorky. Ten červený. Tak nějaký starý lom. Thank you.
Kalvádo, 70 letů podíl. Svatý projekt. To je hrečný. No, tady bychom měli přijít potoku teraz, no. Ale, nejtím... To byl takový... Potok je takhle, třeba jsme měli tam. Je tady bude nějaká... Tam je cesta, když to je. Je tady vpravo něco, ale... A je. Jo, je tady. Je tady. Páru, pust mě tam dopředu. Ježiš, a konec. Počkej, pust mě. A konec. Nic si tam ještě nevede. Já to věděl. Ale co tady? Tadyhle nějaká. Eureka! To je pěkný kořen. Tady to je divočina. Pěkný. To je pěkný na zahradu. To je pěkný kořen. To je pěkný kořen. To je pěkný kořen. Zastavte. Vyfoďme tam do toho. Stojíme. Au. Generál Lee. Ještě holubičku udělej. To nám chodíš po stole. Pauza bude. Myslíš, konečně. Ne, počkáme na ty druhý určitě zadu. Skůrové, skůru to už je. Tak na ně počkáme. Velký malý, jo? Velký kubrik, to ví asi, jo? No. Jsem ty živočichy nenažraný natočit. Včera zvonek, ty mandarinový zvonky, jak tam dělají ten zvonek, to zvonek. Svačina je dobrá vždycky. Cholesterol je cholesterol. To je moje. U Hlaváku v Praze, v pečkárně. Byl jste tam někdo někdy? U Hlaváku je pečkárna. Já jo. Tady pečkárna je na Hradčanském náměstí. Je pod hlavním nádraží. No,
pod hlavním nádražím, kde bylo štáb gestapa. Tak, no. A vězení a tyhle ty výslechy a tak. Pavle. Já jsem se tam byl podívat. Ale myslíš ty, to jak je tam ten motor, no, to motoru? Tam dělali kotelnou přímo. OK. Jo, ale Washingtonová. Zubali brabci, zubali. Za týden dvoje pěti. A řeknu vám, že jsem druhý den potom... No, víme, to je. Ty nemá nějakou holku, no? Teda by ti nechal. Počkáme, až se soustředí. To vědí. No. Dej to níž, dej to níž. Traktorální joby. No, je ono. Lépe vidělo. To je karta. No, tak ať nám slouží. A zdraví taky. A zdraví. Není tady kořen? A je tam zazděnej. Ládíku. Jardo, měl jsi? Kdo neměl? Jebome, já bych se tady ožrala. A máme tady krásný samorost. Odpadá si místo něho, no. To je skoro devastace. Biomasa. A náš samorost kráčí. Jo, takhle to píšou, aby jsme to nechali ležet. Aha. Počkej, já projdu, projdu. Jo, do čůrky, ano, to je daleko lepší, do čůrky. Jak se krejský jezdí? No, hele, jak se fotí navzájem, to je pěkný, to bych chtělo vyfotit. Tady z nudy, tady se vyhání fotografové. Drž se, drž se. Se koukají na dětky. Ale šel by, on, když jsme tady byli, a to tady nebyla ani tahle voda, když tady byli spolu. Vodopády jsou. To je voda, pojď. Tady to jsou ty vodopády, jo? Jo. Jarko, pomalu, jo? No, jak to teče, jak to padá. Jardo, chyť se řetězu. Tam je řetěz. Dobrý, dobrý. A nedávejš ho okolo krku. Myslíš? Ale může. Může. Radši ne. Jak se jmenuje tenhle potok vlastně? Dumovický. Jakej? Dumovický. Dumovický potok. Dumovický. Jsou vodopády, akorát chybí voda. Jsou vodokapy, ne vodopády. Jak se tady leze? Ano, to je takhle. Daleko lepší, budoucí. Takhle, takhle, takhle. No. A tady? Tady, jak se fotí navzájem, to je pěkný. Tudy z nudy. Tady se vyhání fotografové. Drž se, drž se. Když se koukají na dětky. Ještě jsme měli počkat na toho jasné. No, tak. Je v kyně.
Je tam něco? Ne, jeskyně, skála, vevnitř. Krásný. Tak to vidíte, kudy ta voda, když jsou vodopády. Kudy teče. Ale a jeskyňky tam. No, to je krásná. No, to je ta louka dole. No. Ještě když jsme se vězdili na Čibry, jak se tam podávalo lahrový pivo. Ale k hradu je to jenom Jardo! Akorát nevím, kde by si tady sednul. Ale tady byste stromy a tahli byste nějaké. Tady noční víly na té kládě, tady se vládí své cvíky. Ne, Viktorka. Kdo podrží ten strom tady? No to je ty co pak jsem... Jestli to tam nahoru někdy ty boudě. Jsi si jistý, když značka je nahoru. Kdybych to já věděl, tak jsem se nepohodil. Jau, kraslice. Na škup jsem si kraslice. Narušené. To je pěkný. Ty vole, kam si čisté se? Nějaký škůl, někdo to ucpal. Hezký, jako to hezký. Jak tam je ty poprdeli všichni. Z vodou je však dnes uvidíte zácně. No. No, tomu věřím. Při jarním kání. Ani to, my to ti říkám, byli suchý úplně vůbec. Jarní kání nebude. Bude tady bez vody, nebo to před 30 lety tady byla ještě bába. No, kapu, jo, Říkal brácha, že když byli na tvý záchrance. Aby si se tam vyjímal. Já hodně záčkal jsem poslední. Já bych bečkal jsem předposlední. Opatrujte světla oheň, ať se nestane naštěstí s Pánem Bohem. Ado, ty říkáš, že jste byl dobře, že to fungovalo, jo? Bylo před 30 lety, jo? No, bylo to tady chuj. No to jo, že se tady to pivo v lahvoví. Takže to těch ochránců, no, ty to zabrali, jo. No je popič. Ještí ohniště, no. Ohniště pro vás. Ohniště pro vás. Vyhrazené. To bych chtěla. Hej, tak kubich to a chejde, ne? A tam za ní ten potok, to byl plný bas pivo. Kupy tady vždycky co pátek večer, tady v trampu, kytar, ty vole. Tady co byli ty kucí, ty tady měli kempy, vole. Tady to na tý malý Ameriky. Vychalo, no. Kubrichtova, nevíme, jestli s tvrdým nebo s trachelským. A tady ale s tvrdým. Tady taky s tvrdým. Nebo bojetný. Asi. Hele, tady je vodka. Hola.
Musím začal na pouště. Už tam je, nový. No. Jdem se koupat, to mám plavky. Abych tomu říkal koupání, aby jdem se rochnit. Jako prasce. Tak, kaliště tam máme. Tamhle jí máš nahoře. Kde to píří? A tamhle jezevec. A netopejří, hele. Netopír velký. Neprší do nich, stáváte pěkně. Život v jeskyni. No, tamhle je jeskyni. Já pám. Teďkom si dává taky, ne? Díky. Samorost. Ty už si dneska vykvet. Kluci. Tady je nejlepší. A neprší se. Nebylo to ani 6 kilometrů. No, krásný. Utahaný, jak no, no tam. Kde tam tam byl? Stalin, Brežněv, Lenin, co kde tam byl? Kde tam byl? A teď tady ty trilobití. A já jsem tady taky. No jo, no jo. Jak si keci. Máš tady vyfocený ty hrobečky, ty zahrady. Pije, pije. Pije, pije, pojďme tam, pojďme do toho dva dne. Jdeba. Pojďme každý den nebo dva dne. Ne, nebo tak, no, no, a vždycky se pak stavím. Teď už nechodí. Na světě kutí hospodě, možná ani ty došle do masy. No kolikrát, jsme tam zůstali. Čekali jsme tam na toho jeho kamaráda. Když dostáváme žížeň, tak musíme jít pro nás jsme nechtěli jít po těžká stavíme. Líbudou jezdit ty vlaky. Jaký? No ty, ambulance.
Teď už jo. Naše společnost... A to tam všechno mám. Dobrý to jo. Až na ten začátek, ten kopec, když si to mě dalo zabrat. Tak přines řepu, Tomáš. Já nemůžu proti oknu, víš? Řepa, řepáče. Ta jednička, jednička. Humus první cíne. Náhoda. Ale my tam taky zvedli. Je to možný, že mě takhle pomlouvají. To není pomlouvá, to bude na